Koncem září byla v Ústí nad Orlicí ukončena akce nazvaná Bezbariérové město modernizace přechodů pro chodce. Nejnovější z nich se nachází v ulici Cihlářská. Přechod pro chodce na ulici Cihlářská naproti domova důchodců pomůže zvýšit bezpečnost mnoha chodcům, kteří potřebují přejít přes tuto frekventovanou komunikaci. Celkové náklady na vybudování přechodu se vyšplhaly na téměř 270 tisíc korun. Stavba byla spolufinancována ze Státního fondu dopravní infrastruktury, a to částkou 220 tisíc korun. Zbytek bude pokryt z rozpočtu města Ústí nad Orlicí.